Legenda se vrací a s ní i způsob, jak si užít prvotřídní vapování. Já jsem Pavel ze Žavítka a pojďme se na to podívat. Luxusní design a kvalitní konstrukce. Joytech E-Roll vždy nabízelo něco navíc a to též platí i při tomto zařízení. Pojďme se podívat blíž. Nádherné spojení kovové konstrukce a koženého panelu, který zároveň slouží jako neotřelé zajištění e-cigarety v pouzdru, nelahodí jenom oku, ale příjemně se také drží. Pouzdro se může pochlubit kapacitou 1500 mAh, zatímco samostatná elektronická cigareta poskytne až 480 mAh. Díky plně nabitému pouzdru tak svou E-Roll Slim nabijete až 3krát, než budete muset hledat nabíječku. Nechybí ani šikovný indikátor zbývající kapacity. Zatímco na pouzdro najdete 4 LED, které se po stisknutí tlačítka podle kapacity rozsvítí, e-cigareta nabízí barevný indikátor, s jehož pomocí budete vždy vědět, kdy je potřeba cigaretu nabít. Naprosto jednoduché je i samostatné ovládání celé cigarety. Ta nemá tlačítko a nemusí se nijak nastavovat nebo připravovat. Stačí naplnit e-liquidem, nabít baterii a můžete potáhnout z náústku a vapovat. Cigareta nabízí také 2 druhy náústků. Zatímco na této vidíte uší, na té druhé je širší. Vybere si tak opravdu každý. Cigareta se prodává ve 3 barevných variantách. E-Roll od Joytechu je tak za mě skvělou volbou pro lidi, kteří si potrpí na design, jednoduchost, krásu a hlavně kteří například přecházejí z IQOS cigarety a mají tak velmi podobný pocit z používání tohoto zařízení, které je IQOSu podobné a pro dámy velmi atraktivní. Tuto novinku zakoupíte na kamenné prodejně Žhavítko Teplice, Štúrova 441 45. Sídlíme v Trnovanech, nová prodejna, 60 m2 plochy. Přijďte se k nám podívat a zakoupit si třeba tenhle skvělý kousek. Těším se na vás a čau.